Vážení diváci, právě se díváte na památkově chráněné budovy Pražské obecní plynárny v Michli, která byla v letech 1925 až 1927 postavena podle projektu architekta Josefa Kalouse a ve které se téměř 50 let vyráběl svítiplyn. Stavbu i zahájení provozu v této plynárně jsme si ukazovali docela nedávno. V dnešním pořadu bych vám rád připomněl jeden stařičký film, na kterém jsou zachyceny zajímavé momenty z výroby svítiplynu před více než půl stoletím. Na tomto filmu, pořízeném na jaře 1927, tedy nedlouho po zahájení provozu, vidíme mohutný komplex továrních budov, jeřábových drah a dalších technických zařízení této největší plynárny v republice. Při těchto pohledech na dokončenou první fázi výstavby Michalské plynárny je možná zajímavé si připomenout, že od prvního kopnutí do země už za necelých 20 měsíců jela plynárna na plné obrátky. Ten film byl ještě němý a celkem složitý postup výroby svítiplynu byl divákům vysvětlován pomocí mnoha titulků. Vypadalo to asi takhle. Tady přidám informaci, že vyprázdnění jednoho vagónu trvalo přibližně 8 minut. We'll be right back.
To je největší budova plynárny, takzvané peciště, kde je 10 pecí systému Glover West. Černé uhlí nepřetržitě prochází svislými 7 metrů dlouhými retortami a při průchodu těmito pecemi, zahřátými na 1200 stupňů, se za nepřístupu vzduchu rozkládá a přitom vzniká surový svítě plyn, ale také dehet, amoniak a koks. Tím, že dělníci koks neustále odebírají, uhlí v retortě se samočinně sesouvá. Menší část vyrobeného koksu se používá k výrobě plynu pro vytápění retortních pecí a přibližně 80% je určeno k prodeji. Zde na velice vzácných záběrech vidíme tzv. Sentinel, nákladní automobil poháněný parou. Sentinely se také používaly jako popelářské vozy. Vraťme se však zpátky k svíti plynu. Aby se ochladil, byl těmito potrubími dopravován do chladičů. To jsou oni. V těchto kotlech se ochladil na 14 až 15 stupňů a tím se z něj odloučila část dehtu a amoniakové vody. V těchto kondenzátorech zbavuje se plyn posledních zbytků dehtu tím,
že je protlačován soustavou jemně děrovaných zvonů. Potom plyn zbavený dehtu přichází do pračky, kde se z něj antracetovým olejem vypírá naftalín. A to je budova na zpracování amoniaku. Z amoniakové vody vyrábí se síran amoní, používaný jako hnojivo. Plynojemu přichází plyn do kompresorů, odkud se pod zvýšeným tlakem dopravuje do Prahy. Vodojem s obsahem 800 metrů krychlových. Hrozná představa dělat tohle celý den, týden, rok, celý život.
plynárna už tehdy měla telefonní centrálu o 50 linkách. Budova, ve které byly lázně, kuchyně a jídelna. Ohřívalo a vařilo se samozřejmě na plynu. V budově byla také knihovna, ale tu nikdo nenafilmoval. Spokojený jedlík, který prý už 20 let konzumuje jídla vařená na plynu. V dnešním pořadu jsme si ukazovali výrobu něčeho, co vlastně není vidět. A tak alespoň na závěr si plyn zviditelníme. Svítí plyn jsme sice nesehnali, ale takhle na sporáku se to vlastně nepozná.